Když se zamiluje kůň, tam někde v pastvinách, láskou hlubokou jak tu, tam někde v pastvinách. Když se zamiluje kůň, koňskou láskou, zpívejte písničku, nechte ho. To jsem se nechal trošku unést, ale to je vlastně úplně... To jsme zamířili někam, kde jsme vlastně původně vůbec nechtěli. Tak zkusíme pokus číslo 2. Kdybys tak náhodou měl pocit, že jsi... A pořád špatně. Tak zkusíme odpověď za C, a to je tato. Když si jen tak jdu naší ulicí a usmívám se na všechny lidi platící, oni nechápou, či sklopí zrak nebo mě nazvou, takže si význam musím pak bez ulicích vyhledat naší ulici. Na sebe lidi zvou a daj se o všechno, o co jen můžou, a když kolem nich pak projdu z vesela la. Oni si ťukají na čela. Pojďme to dát společně. On se zblázil docela, la, ten kluk mimo je, vůbec není jako my, no a jsem sám to rád. Tady má být xylofon, ale nezbyly peníze, no, co vám vykládám, prostě už to znám. Když si jen tak jdu naší ulici, všichni myslej, že je svou dobrou náladou prudit chci. Přes okna svých aut zatmavený do černá, už dávno nevidí, jak je ta ulice nádherná. Naší ulici se lidi pomlouvaj, udělaj cokoliv, jen když tě z toho mají. A když uviděj, že si skráčím z vesela la, opět si ťukaj na čela, la. On se zblázil docela, la, ten kluk mimo je, vůbec není jako my, no a jsem za to rád. A zkusíte jednou vy? Vůbec není jako my, no a jsem za to rád. Takže přátelé, ještě jednou děkuju za krásné odpoledne tady u vás v Ostrově. Budete super. Já si tam moc vážím, že jsem tady dneska mohl být s váma. S takovými příjemnými, krásnými, usměvavými lidmi. Bylo to tady super. A co byste řekli na to, kdybychom si na závěr ještě trošku společně zabékali, zaspívali? Jdete do toho se mnou? Sedící VIP sekce, jde do toho taky se mnou? No tak není o čem, přátelé, tak můžeme na to vlítnout. Bude to zase úplně jednoduché. Něco zaspívám já, něco vy. Pojďme se to nějak jako rozhodit. Takže začneme 1, 2, 3, začnu. A on se zblázil docela a vy. Ten kluk mimo je a vůbec není jako my. OK, teď to obrátíme a vy zkusíte. La, yeah. No a jsem za to rád, můžeme ještě zkusit třeba přidat ruce, pojďme k tomu. On se zblázil docela, ten kluk mimo je a vy, a vůbec není jako my, no a jsem za to rád. A dáme to úplně naposled, přátelé, pojďme společně. On se zblázil docela, ten kluk mimo je, vůbec není jako my, a to rád. Když si jen tak jdu, a jenom vy. Děkuju moc. Přátelé, děkuju moc, nebudeme končit úplně do ticha. Ještě jednou děkuju za krásné odpoledne. Pojďte prosím udělat bordel pro mého kamaráda, mého zvukaře Míšu. Míšo, díky moc. Sebe představovat nebudu, to je trošku trapné, na to se vykašlem. Ale já bych vám chtěl, ale i tak samozřejmě děkuji, ale já bych vám chtěl teď představit moje úžasné, milé, krásné
zpívající hřmotné spoluhráče tady z Ostrova, což jste samozřejmě vy, přátelé, takže ještě jednou děkuju moc. Tak a to je asi všechno, těšte se na UDGčka, na pekaře, na všechny moje kamarády, co tady dneska vystoupí a mějte se krásně, přeju krásné léto. A pokud se chcete někdy vidět, tak třeba na podzim chystáme takové zajímavé turné, kdy pojedu já s cymbálovou muzikou. To není dechovka, pozor, to je něco úplně jiného. Takže jestli budete chtít, tak vás moc rád uvidím. Mějte si krásně, ahoj! No a jsem za to rád. Ahoj.